Zdravíme naše posluchače a na začátek několik novinek. Noviny nás můžete najít na YouTube a taky na Forendors. A na, právě na Forendors najdete bonusové epizody s námi dvěmi a i dnešním hostem. A Mio Bajíč, ahoj Mio. Ahoj Šárko, ahoj Vojto, zdravím všechny posluchače a díky za pozvání. My děkujeme, že si naše pozvání přijala. A, no a začneme rovnou teda tím, uh, jestli se nám můžeš představit, říct nám pár vět o sobě. Já, jmenuji se Mia, já jsem vývojářka, pracuji ve firmě Atakama. Kromě toho se ráda věnuji komunitní práci, organizuji konference a meetupy a také ráda mluvím na konferencích. No a Mia, jak se dostala vlastně k dobrovolničení právě v, jako v rámci toho IT? Jak se s tomu dostala? A k dobrovolničení obecně se jsem dostala ještě na střední škole. Já jsem se narodila v Bosně uprostřed ničeho a já jsem vždycky chtěla pracovat a bydlet v zahraničí. Nejdříve studovat, pak pracovat v nějakém velkém městě a nevěděla jsem, jak se dostat do toho zahraničí. A jednoho krásného dne jsem četla nějaký časopis a tam měli pozvánku na letní školu. Byla to letní škola aktivismu, já jsem tehdy ani nevěděla, co to je, ale říkala jsem si, to určitě bude skvělé, budu sama v hlavním městě, tehdy by mi bylo 16 a uh, prostě tam pojedu a uvidíme. No a tak jsem šla za mámou, jsem jim říkala, že chci jet na, stři na tu letní školu a ona říkala, ne, ty jsi úplně zbláznila, jakože tam jako rozhodně nepojedeš. No tak jsem si říkala, OK, tak zkusím ukecat babičku, tak jsem šla za babičkou, tak jsem říkala, hele, babi, tak já bych chtěla na letní školu aktivismu a ne, jakože ne, vůbec, jako já vůbec nevím, co to je, prostě bohuji, co se ti stane. Oni vezmu tvůj pás, já nevím co. No a tak jsme se nakonec domluvili, že máma se mnou tam pojede, tak jsme tam přijeli, já jsem byla poprvé v hlavním městě, poprvé jsem měla tramvaj, takže to pro mě bylo takový dobrodružství a strávila jsem tam měsíc. Já si teď po tolika letech vůbec nevab, nevybavuju, uh, o čem to bylo, jakože jaký tam byly tolky a přednáší to všechno, ale já si pamatuju, jak ty lidi na mě působili. A ty lidi na mě působili velmi inspirativně. A já jsem se pak snažila zjistit, co všechno ty lidi mají společného, abych taky mohla to aplikovat ve svém životě, aby se pak dostala do, do zahraničí, abych tam třeba studovala nebo pak pracovala a, a tak dál. No a zjistila jsem, že ty lidi měli společně tři věci. Ta první věc je vzdělání a to byla pro mě vždycky jako priorita číslo jedna, abych měla dokončeného bakaláře a inženýra. A uh, druhá věc jsou právě ty mimo pracovní aktivity, že všichni se jako něčeho zúčastnili. Uh, Všechny ty lidi zajímala, uh, ta, zajímali ta její obor, že něčemu se věnovali, že nějak se tomu jako věnovali po práci. Takže jsem pochopila, že je to velmi důležité a že mi to může hodně pomoct. A třetí věc uh, jsou cizí jazyky, což si myslím, že je velmi důležité, když člověk pracuje v nějakém cizojazyčním prostoru. A nejenom, aby se domluvil, ale taky, aby uměl dobře ovládat ten jazyk. No a pak jsem se vrátila do toho svého městečka, tam jsem se věnovala nějakému dobrovolnictví v rámci nějakých místních neziskovek, třeba Červený kříž a tak dál. Pak jsem šla studovat, pak jsem se přidala do Isaacu, což bylo jakoby víc v mým oboru, a zajímavý je, že Isaac je v Bosně, uh, hodně dlouho a za tu dobu, že tam tím Isaacem prošlo hrozně moc lidí a já jsem byla jediným člověkem, který ho vyhodili. Takže na všechny moje historky jsou pozitivní. Občas se stalo i takové věci. A to mě vyhodili za to, že jsem nebyla moc nadšená. Uh, já jsem dělala tam půl roku PR, což bylo skvělé, hrozně moc mě bavilo. Mluvila jsem v národní televizi, to bylo fakt super. A pak jsem půl roku dělala business development a ten sales mě moc jako nebavilo, že jako měla jsem Pocit, že na to úplně, uh, to úplně není jakoby pro mě, jakožto pro velmi introvertního člověka. No a, ale já jsem to vzala jako příležitost, tak jsem začala hledat nějakou práci a právě díky tomu jsem dostala první práci v Čechách, což právě bylo v Sales. Já jsem dělala Sales B2B. No a na pár let jsem uh, musela uh, se zastavit s tím, protože právě jsem měla to vzdělání jako prioritu, takže jsem se učila česky, dostala jsem se na výšku a, a pak přišel COVID, <laughs> takže i když jsem chtěla, tak pořád nic bylo a na konci roku 2021 já jsem byla na Pražském pivu, pivo je setkání Pythonistů a tam byl Lightning Talk, říkali, že hledají hlavního organizátora. No a protože právě s tím dobrovolnictvím mám uh, hodně zkušeností, hodně mě to baví a měla jsem volně čas, tak jsem si říkala, jo, to je super, navíc je to poprvé v mém oboru, že je to vyložené jako v IT, tak jsem si říkala, jo, tak se tam přidám, tak budu začnu organizovat to pivo. No a tak jsem začala organizovat to pivo. A díky pivu vlastně jsem se dostala i na PyCon, protože PyCon je česká Python konference, což je největší projekt české Python komunity, ve smyslu, že tam je nejvíce účastníků. Letos bylo, respektive loni bylo 600 účastníků. A tak to bylo jako, pro mě bylo přirozené se do toho přidat, protože to byl, to byl jako další krok. Díky pivu jsem se taky dostala do Europythonu. No to byla taková trochu náhoda, že já jsem byla v hospodě, kde jsme se bavilo Iconu, jestli ho organizujeme nebo ne, to bylo myslím si na konci roku 2022 a zrovna tam byl někdo, kdo byl v kontaktu s někým z Europajtenu a oni nějak se začali posílat e maily že z toho Europajtenu se ptali, potřebovali pomoc místních lidí s nějakýma místníma věcma, jako je místní účetní, advokát a tak dál. A já jsem nějak skončila v těch e-mailech. Začalo to tak, že jenom jim poradím, předám jim nějaký typy a je to. No, ale mě to hrozně moc bavilo a mě hrozně moc bavila ta kultura, ty lidi byly takový úplně nadšení a já jsem si říkala, OK, tak možná uděláme ještě něco navíc. Tak jsem si říkala, OK, tak uděláme jeden, uh, zorganizujeme jednodenní Pilates Workshop, tak jsme to zorganizovali, ale hrozně moc mě to bavilo, tak jsme si říkali, no a co kdyby jsme zorganizovali ještě něco dalšího, tak jsme zorganizovali s večerní akci. Pak jsme říkali, no, ale ten Python zrovna bude ten, ten kdy je pivo. A co kdyby jsme ještě udělali pivo? Tak jsme říkali, OK, tak uděláme společnou akci. Tak jsem to taky začal organizovat. A, a tak mi říkali: "No a teďka my máme kino speakera uh, z Česka a co, kdybys ho nějak uvedla? Uh, budeš tam mít prostě proslo, bude tam skoro 1500 lidí." Já jsem říkala: "Jo, to zní super, tak to zkusím." A říkali: "No a co, kdybys ještě řekla něco jako o Pythoniku komunitě a prostě takové ty věci se jako pořád nabalovaly, že člověk si řekne, že udělá jednu věc, ale hrozně moc ho to baví. Uh, ta kultura ty lidi, že to takové jako nakažlivý, takže člověk pořád dělá, čím dál toho víc. No a uh, v roce roce 2024 Europython znovu bude v Praze, takže samozřejmě, že znovu se toho zúčastním. Tentokrát taky organizuji ty společenské akce a kromě toho jsem součástí programového týmu. A, no a Python Pizza, a tomu jsem se vlastně dostalo díky Europythonu a díky Pyconu. A bylo to tak, že jeden Den Pajkonu, nepamatuji si, které. Já si pamatuju, že jsme byli na Andělu ve skupině pěti lidí a to zrovna byli lidi, který jsem znala uh, z toho EuroPythonu a byli to všechno cizinci. No a já jsem říkala, no, já bych vám ráda ukázala Prahu, jak je krásná. Bylo to 7-8 večer a pojďme na Petřín, je tam krásný výhled, ukážu vám Eiffelovku a ukážu vám Prahu. A my jsme šli uh, na ten Petřín a tak nějak jsme se spolu bavili a jeden z těch lidí říkal, no a byl jste někdy na Python Bice, já jsem tam byl zpět a byla to super akce, mi se to hrozně moc líbilo. No a ten druhý říkal, jo, já jsem taky byl speaker a taky jsem to organizoval a je to super. A říkali, no, tak pojďme to organizovat v Praze. A já jsem nikdy nebyla na Python pizza předtím, ale já jsem viděla, jak ty lidi byli hrozně nadšení, jak se mi to hrozně moc líbilo. A tak jsem si říkala, no dobře, tak pojďme to organizovat, když to zní tak to super, tak to udělejme v Praze. No a tak jsem se stala organizátorkou Python Pici. Takže. Um, Až to nějak shrnu, je to spousta uh, kroků, která prostě k tomu vedla a každé dveře, které se otevřely, tak za nimi byly nějaké další a další dveře. Teda, <těk> <Tadá. těk> ten tvůj zápal a to nadšení obrovský, jako je opravdu vidět u tebe. Mě teď tak, jak jsi to všechno povídala, tak mě napadlo, jestli uh, vlastně už tě napadlo, nebo třeba do budoucna, by se chtěla zapojit i uh, do nějaký jiný komunity, jako mimo ten Python, víš, protože teď je to všechno Python, láká tě třeba něco jiného, anebo si zůstaneš u té Python komunity a budeš vymýšlet vlastně eventy pro ně. Jo, já zatím nejvíce dělám s Pythonem a ta komunita mě baví zatím, uh, takže zatím nemám jiné plány se věnovat něčemu jinému, ale samozřejmě uh, to nevylučuju. <laughs> no a já asi navážu tím, protože těch aktivit, uh, jestli to můžu schrnout, tak vlastně děláš pivo. Organizuješ PyCon, do toho EuroPython, do toho. A uh, Python Pizzu? Python Pizzu, tak to jsou čtyři obrovské aktivity. A hmm. do toho se developerka v No. <laughs> Jak se tohle dá zvládnout? Jo, uh, tak uh, mám několik pravidel. Uh, tak ta první je neorganizovat více věcí naraz. Uh, to jsou sice čtyři aktivity, to pivo jako probíhá každý měsíc a teďka už mám další lidi, kteří mi s tím pomáhají, takže už to předávám dál a od toho jako víc odcházím. A PyCon byla jako akce v roce 2023, a, a ta organizace trvala tak třeba půl roku na něco takového. Ten EuroPython taky. Teďka probíhá ta organizace pár měsíců a většinou. A Python Pizza byla právě na jaře, takže myslím si, že důležité ne, nemít více těch věcí naraz, ale tak nějak si to rozplánovat, že třeba tři nebo šest měsíců se budu věnovat jedné věci, pak druhý, pak třetí, nebo třeba si odpočinu něco takového. A další věc je neměnit kontext. Co mi hodně v tom pomáhá, je, že se věnuji vždycky jedné věci. To znamená, i když jsem v práci, tak se buď věnuji programování nebo se věnuji jiným věcem, že třeba odpovídám na e-mail, nějaký support, maintenance, code uh, reviews a tak dále, ale komunitní práci se nevěnuju v rámci práce. Takže stejně tak, když se věnuju komunitní práci, tak se třeba jako nevěnuju práci nebo ničemu jinému. Takže vždycky se snažím soustředit se jenom na tu jednu věc a snažím se opravdu se na to jako soustředit a neodbíhat od toho, jako nedívat se třeba jako na sociální média, na tom jako netrávit čas, už si měřím, kolik času trávím na <laughs> a, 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 jenom se soustředit na tu jednu věc a jako dělat jako jednu věc, anebo dělat jako více těch věcí věci, to jsou to takové ty věci jako e-mail, Slack a tak dál, ale vždycky jako by to nějak střídat. Uh, další věc je neorganizovat a nemluvit naraz. Uh, já mám tu zkušenost s Europythonu loni, že já jsem to organizovala a zároveň jsem tam mluvila, jak už jsem byla speakerka. A právě vtipní je, že uh, já si pamatuju, že pro mě bylo, to bylo velmi stresující, že já jsem celou dobu vlastně řešila ty organizační věci, až ty k tomu jsem měla ten tolk, takže ten tolk jsem si neužila. A vtipně je, že oni pak vydali všechna videa na YouTube a to YouTube udělá takový to jako preview, ten thumbnail toho jakoby nejlepšího vašich obrázku. A jak jsi se podíval na ten svůj, tak vypadám jako to uh, Mim Harold the Pain. <laughs> to je to právě z toho důvodu, že já jsem fakt toho tolku trpěla, protože já jsem hrozně moc řešila, že já jsem potom organizovala akci a vypadalo to, že má pršet. A já jsem hrozně řešila, jako co s tím a nad tím jako nemám kontrolu. Takže od té doby mám takový pravidlo, že buď něco organizuju, anebo mluvím, ale to dva jako by nedělám naraz. No a další věc je, když to nestíhám, tak prostě nepřehánět, odpoč, odpočinout si a když to fakt musím, tak si vzít volno. Třeba loni se mi to stalo s tím Bidenem, že zrovna mě vzali, já by byla na nějakým waitlistu, pak mě vzali a to bylo měsíc při tou akci a jsem věděla, že prostě, abych to stihla, musela bych jako makat po večerech, po víkendech a prostě jako by to bylo úplně jako, mus úplně bych to musela hrotit. A já jsem si vzala jako pět dní volna v práci, abych prostě měla ten prostor a ráno jsem, si, je, jsem se zvedla z postele a prostě jsem na tom pracovala třeba pět hodin denně a úplně v pohodě jsem to zvládla za těch pět dní a pak jsem měla víkend volné a pak jsem byla odpočatá na tu práci. Takže když to nějak jinak nejde a opravdu je to nutné, takže radši si vzít volno, než to nějak jako hrotit a pak z toho třeba vyhořet, odejít a tak. A ještě poslední věc, kterou zmíním, že je dobrý, když děláte pro firmu, která a která se taky věnuje ty komunitní práci nebo nějak, která to podporuje. Já musím říct, že teďka mám štěstí, že mám skvělou práci, skvělého šéfa, který chápe, proč je to důležité pro tu, pro tu firmu, protože uh, vám to může přitáhnout ty lidi. Jo? Já jsem se taky třeba dostal do Atakami tím, že já jsem přišla na PyData, který byl v Atakamě a já jsem se bavila s těma lidma a oni říkali, no a co dělá? Říkala Python a oni říkali, jo, tak my taky hledáme někoho s Pythonem, nechceš to zkusit? A bylo to takové všechno neformální a mně se to hrozně moc líbilo. A taky jsem to nějaké nějaký další lidi, takže to pomáhá té firmě, ale zároveň je to něco, co báhá mě, je to jako součásti uh, mýho seberozvoje a v práci máme nějaký vyřazený čas na, te, na ten seberozvoj a ti to už, že se někdo třeba podívá na nějaký video na YouTube nebo zajde na konferenci nebo mluví na konferenci nebo cokoliv takže občas taky mám v rámci práce že prostě uh, můžu si vzít uh, den, dva nebo kolik je potřeba volna a prostě se připravovat na ty věci, takže taky doporučuji uh, vybírat si ty práce, kde uh, ty lidi si toho váží takže tak. <laughs> já bych měl ještě jeden doplňující dotaz. Právě jako, když vemu, já sám programuju, takže vidím, programování vyžaduje trošičku jiný skill než ty organizace. Mm -hmm. Právě si říkala ty e-maily a tak dále. A teď jako samozřejmě v Pythonu vzniká spoustu nových věcí, takže člověk si to chce vyzkoušet a prostě jako, asi to máš taky, že vývojářka to chce zkusit, ale zároveň prostě potom musíš mít ten skill těch přesně dobře organizačních e-mailů a tak dále. Jak se ti tohle daří jako kombinovat dohromady? Já si myslím, že jsou to trochu odlišné skily, protože mně přijde to programování, jako vyložení programování, že je to o tom, prostě se na to soustředit a řešit ty problémy, se tím se organizovat eh, něco je. Eh, úplně jiného, že máte hmm. jako spoustu malých problémů a, a, řešíte to jako pořád, jak přijdou. A myslím si, že je to takové trochu jiné, jako v tom programování taky, jako máte nějaký problém, pak rozdělíte nějaké menší problémy, že jo? takže to není jako, že máte jeden jako velký, ale uh, myslím si, že ta příroda toho je trochu jiná, že když něco organizujete, tak to není takové, jako, že se něco soustředíte, ale prostě řešíte jako hromadu věcí. Tady je e-mail, tady je otázka, tady je Slack a musíte pořád jako připínat ten kontext. Uh, myslím si ale, že ty organizační věci i vám pomáhají i v práci, protože uh, otázka je, jako, co je vaše práce. Jo? Když je vaší práci jenom psát kód, jakože pouze někdo vám uh, se píše nějaké požadavky a vy máte úkol to naprogramovat, tak ano, ty organizace až tak moc není, možná jako organizujete jenom sebe, abyste třeba neprokrastrinovali, nebo kdy budete pracovat, kdy nebudete a tak dál, ale v té práci často jako vy nepíšete kod, ale řešíte problémy a to řešení je taky trochu organizační, jako že musíte řešit prostě, když si naplánujeme meeting, tady potřebuji nějakou informaci, potřebuji sehnat nějakého, nějakého stakeholdera, tady potřebuji kod review, potřebuji sehnat kolegu, tady potřebuji tohle, tady potřebuji tohle, tohle, takže si myslím, že ty skilly vám v té práci taky pomůžou, ale ano, myslím si taky, že to jsou trochu jako odlišné skily a jsou různý způsoby, jak to trénovat. Jak to trénuješ? Třeba. <laughs> jo, tak uh, tak já, tak programování si myslím, že se trénuje jenom programováním, že jo, že čím víc člověk toho píše, tak tím mu to pomáhá, samozřejmě jako záleží, co pod tím jako bereme, že jo. Pak jsou nějaké věci jako rozšířování těch obzorů, třeba jako, že se dívám na ty konference, že se dívám na YouTube a prostě nějaké zdroje co v Python světě třeba, co se používá, co se už nepoužívá a tak dál. Uh, co se týká organizace, tak samozřejmě v tom vám pomáhá organizovat věci a pomáhá vám k tomu hodně zpětná vazba a vždycky zkoušet nějaké nové věci. Uh, třeba jak si to naplánovat, pak si nějak, nějak, si to naplánujete, pak si řeknete, OK, tohle byl blbý, protože tohle jsem třeba blbý odhád, příště to zkusím udělat jinak, um, nebo třeba nástroje, který nástroje použiju, jestli si použít tohle nebo tahle a tak dál. Ale myslím si, že jako podstatou toho je, že to děláte a dostáváte k tomu tu zpětnou vazbu a díky tomu se časem zlepšujete. Jakým způsobem zjišťuješ tu zpětnou vazbu? Uh, co se týká organizace, nebo jak? Čehokoliv, čehokoliv, co vlastně děláš, tak jak se pak třeba ptáš na tu zpětnou vazbu, nebo ti lidi dávají sami, že se ti ozvou po tom eventu a, a řeknou ti to sami? Jo, tak uh... No, to záleží. Já si myslím obecně, že uh, jestli chcete, aby se vám lidi ozývali sami s pozitivní zpětnou vazbou, tak muži, musíte jim sami dávat pozitivní zpětnou vazbu. To znamená, jestli máte takovou tu, tu kulturu, že přijdete za lidma a řeknete díky za tvůj příspěvek nebo díky za to, že si udělal tohle nebo tohle, i když je to třeba něco, co jsou je jejich práce, nebo jako co se nějak jako očekává, tak ty lidi taky jako za váma nepřijdou a řeknou jako díky taky, že si něco jako udělal. Uh, jestli máte takovou tu kulturu, že jako si, že máte ten pozitivní feedback, že si ho dáváte, tak ho taky, myslím, budete přijímat. Mně se stává o těch eventů taky, že za mnou přijdou lidi, že mi řeknou, jo, díky, uh, já jsem fakt nevěděl, že to existuje, je to super, nebo Uh, prostě jakože že lidi mají pozitivní zpětnou vazbu, uh, tak je pak možnost uh, vyloženě uh, si o požádat. To znamená, že buď nějakou formou třeba nějakého anonymního formuláře, to jsme třeba dělali u Python Bici, že jsme další den poslali jako účastníkům a prostě tady je škála 1 až 4, tak si to nějak jako hodnotíte, což je jako docela jako jasný. Uh, nebo prostě se můžete lidi zeptat. Jo, já si myslím, že nic špatného prostě přijde říct, hele, já bych si ráda zlepšovala dál a byla bych ráda za nějakou zpětnou vazbu. Myslím si, že většina firm nějakou, nějaký systém dávání ty zpětné vazby má, ale i když ji nemá a pracovala jsem ve firmách nebo v týmech, kde ta zpětná vazba nebyla, tak jsem vždycky za tím šla, a za tím třeba kolego nebo manažerem nebo za někým, kdo pro mě byl inspirativní a říkala jsem, Hle, tak nemohl bych mi napsat nějakou zpětnou vazbu, v čem jsem dobrá, co mi jde a v čem se mám zepšovat, a jak se mám zlepšovat a pak si vezmu tu zpětnou vazbu a pak něco s tím udělám. Je některá z těch akcí, která je tvýmu srdce nějakým způsobem blížší, jedna nebo dvě, si to vůbec jde si takhle vybrat? Jo, tak uh, asi moje nejoblíbenější akce je Python Pizza, je to akce, která byla v Praze poprvé. Uh, Python Pizza spojuje lidi, co mají rádi Python a co mají rádi pizzu. A samozřejmě Python Pizza vznikla v Itálii, a pak vznikla v roce 2017, pak byla v Německu, v Kubě a ještě někde, a pak se dostala do Prahy. Mně se hrozně moc líbí Python Pizza, protože tam jsou desetiminutové tolky, takže ty tolky jsou krátké. A což je super, protože vy nestrácíte fokus. 10 minut není jako ho, ho, dlouhá doba, zároveň je to single track, to znamená, že je tam pouze jakoby všichni jsou na stejném místě, můžete se bavit s těma lidma, což je super, na rozdíl jak, od jako obří konferenci, kde máte 5-6 traků a prostě se rozhodujete, kam půjdete, ale tam jste jako pořád ob, obklopení těma stejnýma lidma, což je super. A já jsem byla velmi překvapena, že my jsme právě požádali účastníky o zpětnou vazbu a 86% lidí tomu dalo nejvyšší hodnocení tomu eventu a 91% lidí nám řeklo, že se určitě zúčastní znovu. A já si myslím, že to právě díky tomu, že ty tolky jsou krátké, takže člověk se naučí uh, nové věci a spousta třeba jako seniorních vývojářů nám říkala, jako my jsme tam přišli, protože jsme si říkali, uh, že to bude zábava, že to bude sranda, budou tam ty lidi, které známe, ale my jsme, my jsme vůbec jako ne Nečekali, že to bude užitečné, že za těch 10 minut, že člověk si to fakt poslechne, protože 10 minut je krátká doba na to, abyste si někam odběhli, a zároveň, i když je ten talk špátný, špatný, tak je aspoň jako krátký. <laughs> takže vítám, prostě jste, takže se prostě dozví, dozvíte o nových věcech, kdybyste jako vyloženě o to jako neměli zájem, protože to třeba zrovna není něco, co vás jako zajímá. No a kromě toho, mm, hodně mě to bavilo organizačně, protože musím říct, že jako organizačně všechno šlo úplně hladce. Měla jsem skvělý tým, ve všem jsme spolupracovali, když byla potřeba delegovat, tak jsem to delegovala, lidi dělali na svých věcech a myslím si, že jako to fungovalo perfektně. No a ještě jiná akce, která mě docela baví, je Europyton. Uh, Europyton je nejstarší dobrovolnická Python konference na světě a je to druhá největší v Evropě, je tam 1500 lidí zhruba každý rok a uh, letos je také v Praze a co se mi na Europyton hrozně moc líbí, je ta kultura, že tam je hrozně moc lidí, jsou tam lidi právě z různých států, z různých kultur, sice je to evropská, ale jsou tam lidi jakoby z celého světa a hrozně moc se mi líbí, že já to vidím jako tak que vou plataforma velmi otevřenou, kde můžete implementovat ty své nápady, ať je to už cokoliv. Uh, cokoliv prostě chcete zorganizovat nebo něco, tak můžete tam přijít za těma lidmi a říct, hele, já mám takový nápad, mi by se líbilo zorganizovat tenhle třeba workshop nebo nějaký uh, nějaký unconference nebo open space nebo cokoliv. A ti lidi už řeknou, jo, to je super nápad, pojďme to udělat a tam si najdete partiáky a nemusíte řešit takový ty organizační věci jako třeba venue nebo budget nebo něco takového, protože je to už velká konference, takže uh, na ty konferenci hrozně moc se mi vlastně líbí ta kultura a ty lidi kolem toho. Ještě tak napadá, protože um, říkáš, jako láká tě to mezinárodu, no, nebo nevím, jak to i celkově ty cestuješ mm. na konference všude možně, ale vlastně, uh, dejme tomu, že jsi takový jako Python ambasador tady vlastně pro všechny akce v Česku, takže jako chtěla bys organizovat, nebo možná už teda organizuješ nějaký Python nebo i jiný akce prostě jako jinde ve světě, nebo si jakoby držíš to Česko, no, Prahu, Brno, Zatím to organizuju uh, v Česku, ale ano, do budoucna by se chtěla spíš posunout k tomu mezinárodnímu, už na tom pracuju, Teďka pracuji na tom EuroPython, což je jako mezinárodní akce. Loni jsem taky na tom pracovala a loni, až bude někde jinde, tak předpokládám, že se taky k tomu přidám. Protože uh, přesně já hrozně ráda cestuju a hrozně moc mě baví objevovat nové kultury a uh, objevovat nové kouty světa. Takže, takže mě docela baví právě pracovat v tom mezinárodním týmu, protože tam jsou jako lidi z jiných kultur, a ty mají hodně zajímavý životní příběhy, uh, mají hodně zajímavý historky a mají hodně zajímavou kulturu, takže uh, to budoucna by se asi spíš jako posouvala k tomu globálnímu a mezinárodnímu. Hmm. Já se ještě vrátím, vrátím k té vlastně rozvržení toho času. Si říkal, teďka máš jako osvícenýho vedoucího, ale a máš na to teda nějaký plán, ale i tak jako tomu musíš obětovat jako celý volný čas, tak máš tohle i teď nějak víc časově jako co tomu třeba obětváš? V té ty akci je opravdu hodně. ty mm -hmm. práce je fakt hodně. Jak to máš třeba takhle jako nastavený ze volným čase. Kolik třeba procent volného času trávíš tím. A e, i s tou prací. Třeba kolik procent práce ti mm, vlastně ten zaměstnovatel věnuje, abys to mohla dělat? Jo, tak e, oni ty eventy jsou hodně takové jako deadline driven. To znamená, že prostě máš. E, na začátku třeba nemáš co dělat, ne, protože třeba se děje něco jiného a pak najednou máš hrozně moc práce. Takže je to taková práce ve vlnách. Mě to docela vyhovuje, jsou lidi, kteří mají rádi takovou tu práci od 9 do 5 a mají rádi takovou, když to má nějaký řád, nějakou strukturu. Já jsem spíš takový ten člověk, který pracuje v těch vlnách. A myslím si, že i v práci to máme taky trochu podobné, že máme nějaké mise, kdy implementuje nějaké featurey, featurey a je tam více té práce a pak máme třeba nějaký ground crew, kdy prostě děláme nějaký maintenance, tak máme ty práce obecně méně. Takže mě to docela jako zatím vyhovuje, já jako nevím, kolik přesně hodin jako tím trávím, protože někdy je to opravdu, že ano, tomu trávím všechno volný čas, třeba nevím, týden, dva v kuse, ale pak někdy tomu jako vůbec nic nevěnuju, protože zrovna je třeba po nějakém deadlineu a už jako musím na něco čekat nebo není už co dělat. Takže myslím si, že to hodně záleží. Ale myslím si, co je důležité, je, když člověk se tomu věnuje, aby prostě uměl dobře komunikovat, dobře nastavovat ty hranice. A jestli má pocit, že to už nedává, protože třeba nemá volný čas, nemá čas, Čas na odpočinek, že už jako skoro vyhoří, tak si myslím, že je fakt důležité mě to dobře komunikovat a tu práci delegovat. To znamená vždycky přijít za tím týmem a říct: Hele, já teďka mám ty práce hrozně moc, prostě řeším jiné věci, nebo ani není potřeba říkat proč, ale prostě říct: Já to nestíhám, tohle pracovala, pracovala jsem na tohle tom a prostě někdo si to převezme. Takže myslím si, že hodně jde o to, jak pracovat s tím časem a jak si to nastavit tak, aby to tomu člověku vyhovovalo. Tak je vidět, že tě všechny ty aktivity hrozně moc baví. Když někdo další by se chtěl pustit do takovéhle komunitní práce, co jsou teda ty důvody vlastně, proč by to měl začít dělat? Mm -hmm. Myslím si, že existuje hodně důvodů, proč to dělat a pro každého, každého je to něco jiného. Jedna z věcí, která mě napadá, je nějaká smysluplnost. Myslím si, že když to děláte, tak je to hned vidět. Jo, že prostě často, když vyvíjíte software, tak ho vyvíjíte třeba půl roku, rok, nedostáváte zpětnou vazbu nebo ji dostáváte, ale zprostředkování třeba přes nějakého konzultanta, produktáka, nějakého kolegu, ale tady vy prostě vytvoříte nějakou akci a vy zrovno, zrovna jako vidíte ty lidi, jak se spolu bavějí a, a jak třeba začínají nová přátelství nebo jak si ty lidi navzájem pomáhají a myslím si, že je to je něco, jako, co je pro spoustu lidí velmi důležité. Další věc, která mi napadá, je patřit k komunitě. Já jsem dlouho přemýšlela o tom, že je hodně zajímavý, že v těch Python komunitách v Evropě, v které jsem já byla, že je hodně cizinců. A já jsem si právě říkala, jestli je to náhoda, nebo je to prostě tím, jako, že cizinci v těch IT firmách jsou. Ale já si myslím, že je to právě pro spoustu lidí je to tak, že když se oni někam přestěhují, že tam není ta jejich jako původní komunita, že jako člověk třeba má pocit, že patří k té vesnici, kde se narodil, k té rodině nebo prostě k, k své komunitě, ale ten člověk, který se někam přestěhuje, tak ten člověk to nemá. Takže si myslím, že po uh, spoustu lidí je to ten pocit, že někam patří a patřit někam je to základní lidská potřeba a myslím si, že právě ty komunity to můžou suplovat a tím myslím, jakákoliv komunita, je to třeba dobrovolní hasiči nebo červený kříž nebo právě tech komunity nebo cokoliv jiného. Uh, další věc je, uh, ví, spousta lidí je velmi nadšená a mají rádi hrozně ten obor. A představte si prostě, když se to hrozně moc zajímá a sledujete, co je tam novýho, co se děje a hrozně rádi byste si s někým povídali, ale prostě váš partner, partnerka, kamarádi, kamarádky, rodina, oni o to nemají zájem, protože oni třeba pracují v jiném oboru, někdy to nezajímá a myslím si, že právě ty Meetupy a ty konference jsou ideálním uh, místem, kde se můžete setkat s dalšími nadšenci a prostě můžete celou noc probírat ty nové věci v IT a ty věci, které vás baví. Pak další věc je socializace, protože samozřejmě jsou spousta lidí, kteří uh, jsou v IT a jsou třeba extroverti nebo třeba rádi se baví s lidma a vy tam prostě přijdete a máte tu příležitost bavit se s lidma. Teďka jste si možná všimli, že já jsem nezmiňovala peníze ani nějaký kariérní příležitosti, tak jak je to s tím? Co se týká peněz, tak řeknu na rovinu, že uh, jestli chcete peníze, tak v dobrovolničení je nehledejte. Pokud se vývojář, vývojářka, tak radši jdete vyvíjet software, protože v tom prostě peníze jsou. Jako dobrovolník ty peníze většinou nedostáváte, i když dostanete nějaký grant, tak je to hrozně málo, abyste pokryli nějaký základní náklady, ale prostě jako nezbohatněte. A co se týká kariérních příležitostí, tak si myslím, že vám to může otevřít nějaké dveře. A myslím si, že vás někdo zaměstná, protože se věnujete dobrovolnické práci, to ne, to jakoby, tomu tak není. A myslím si, že ale to může být plusem na pohovoru, zvlášť u firm, které se nějak jako tomu věnují, takový ty velké firmy, jako je třeba Anaconda, Microsoft, Bloomberg, a open source firmy, že když to máte v životopise, že je to třeba nějakým pluskem a, a že, vám, že to může být jako vaší výhodou. Ale já zase sedím na uh, té druhé straně stola než vy, tak se možná zeptám vás, a uh, zahraju Uno Reverse kartu a co si vymyslíte o tom, když vám přijde někdo na pohovor a má třeba uh, životopise toho, že je aktivní, že se třeba věnuje nějaký komunitní práci nebo že mluví na konferenci nebo že píše nějaký články nebo něco takového. Tak Šárko, bereš to jako nějaký plus nebo je ti to jako, uh, myslíš, že to není tolik důležité? Uh, děkuji za tuto otázku. Uh, pro mě tak určitě velký plus. Je to přesně z pohledu rekrutera, jak říkáš ty, to, to, co toho kandidáta jednoznačně odlišuje. Uh, já už jsem tohle říkala taky na nějakým, možná dokonce pivovým, mm. nebo jsem to říkala. Uh, že když prostě máte otevřenou nějakou pozici, hlásí se vám na to nějaký lidi nebo vy sami je oslovujete, tak uh, ty profily jsou jakoby velmi podobný. Je to podobný skill set, podobný očekávání, podobné firmy. Mm. Uh, vlastně ty kandidáti jsou si jako hodně podobní a to, co je odlišuje, právě to, co dělají navíc. Takže za mě jakýkoliv aktivity děláte, mm. třeba jako tady MIA, tak uh, dělejte určitě, jsou to jako velký plusový body, věřím nejenom v Atakamě, ale určitě i v jiných firmách. Vojto, co ty, jak se na to díváš jako tech lead? Pro mě je to jako třeba těžká otázka, protože sám ty aktivity dělám a kolikrát vidím, nevím jak to, kolikrát ty, že ty firmy to třeba tolik neocení, ocení to ty lidi, mm. takže děláme skvělou konferenci a je to fajn, ale třeba ty firmy to tolik neocení, já jako to vidím kolikrát z pohovorů, že se to všimnou, souhlasím jak Šarka, že prostě je to dobrý, je to plus, ale, ale... Je tam na druhou stranu ten biznis té firmy, a ta firma většinou chce, aby jsme programovali, dělali ty mm -hmm. věci pro tu firmu. A tu plen, když není třeba dobrý v období, tak to je ještě méně oceněná věc. Mm -hmm. Takže já to beru jako plus, ale třeba když potom jak vidím, máš ty aktivit hodně, a taky. Já třeba obdivu třeba Honzu, Javorka, jsme tady xkrát měli, že Honza třeba ty aktivity chtěl dělat, ale už toho, dělá, už toho má tolik, že už to třeba pod, tu, pod tou firmu ani nejde. Tak mm -hmm. to taky jako sem, když teda někdo. To má hodně a teda nějak se mu povede třeba to dělat, ale třeba i na tom jako se nějak uživit. Tak to mm. je jako taky fajn. Yeah. Díky za pohled z jiné strany. <laughs> tak kromě všech těch organizačních věcí, ty samozřejmě ještě si zmínila ráda přednášíš. Mm -hmm. Tak můžeš nám k tomu něco víc říct? Já ráda mluvím na konferencích. Začalo to tak, že mě konference baví a to přednášení konferencích, protože to spojuje dvě věci, které mám ráda. To jedna, ta jedna věc je veřejně mluvení a ta druhá je vzdělání. A začalo to tak, že já jsem si říkala, že to zkusím, uvidím, jestli mě to bude bavit. Zkusila jsem to jednou, baví mě to a pořád to dělám. A mě hlavně hrozně moc baví působit na lidi, já jsem vystupovala od jak živá. Já jsem začala hrát na klavíru, když mi bylo sedm let a na klavírně, když mi bylo devět. Takže jsem vždycky vystupovala na koncertech a vždycky mě to hrozně moc bavilo. Hlavně mě bavilo to, když jste za podiem a když se tam připravujete a úplně cítíte všude, jak se tak jako nervózní a čekáte a pak se tam díváte přes ty závěsy a tam jsou všichni lidi a tam je ten hluk, ale všichni se jako dívají na to podium a čekají, až tam přijdete a tam jsou světla a všechno. Vy tam jako přijdete a úplně je tam najednou ticho a všichni se na vás dívají a jsou tam všude světla a takový ten pocit, jakoby ta, ten adrenalin, no mě to jako hrozně moc baví. Uh, je krásný, že můžete působit na lidi myslím si, že to hodně právě vidět v té hudbě, možná ještě víc než v tom veřejném mluvení, ale je to jenom médium, že prostě když hrajete nějakou šťastnou hudbu, tak ty lidi jsou takový, že tam se jak usmívají, Stejně když máte nějaký takový jako veselý projev, když máte nějakou třeba smutnou hudbu a takovou těžkou, tak ty lidi jsou takový, jako že jsou zamyšlený a že jako hodně přemýšlí o tom, třeba co je tíží nebo něco takového. Nebo třeba když hrajete nějakou romantickou hudbu, tak ti lidi tak se usmívají, jsou zamilovaní. A nebo taky se může stát, že je to hrozná nuda. Když třeba jako neumíte dobře hrát, nebo třeba když máte jako hodně monotónní projev, prostě tam se postavíte a něco jako budete říkat úplně monotónně, tak ty lidi tam jako budou usínat. A já vždycky, když přináším, tak to beru tak, že mým cílem je ty lidi nějak inspirovat a motivovat. Proč inspirovat, motivovat a ně? a ne ty lidi něco naučit, když jako lidi do, chodí jako na konference, aby se jako naučili nové věci. Protože za ti 30 minut vy jako nikoho nic nenaučíte, protože to je hrozně krátká doba a ta frontální výuka, to znamená, když prostě sedíte a posloucháte, tak z toho se člověk jako normálně naučí 5%, což je hrozně málo. Takže já to vždycky beru tak, že tam půjdu prostě ty lidi nějak jako inspirovat, motivovat k tomu, aby se oni pak učili sami. Že já jim třeba řeknu něco zajímavého a oni si řeknou, jo, to je zajímavé, to prostě zkusím doma, si tu knihu. A zkusím to tak nějak, a nebo prostě jim řeknu, že něco existuje, nebo jak se to používá. Řeknu, jo, to je zajímavé, jako nevěděl jsem, že to takto jde používat. A, a mě to na tom právě hrozně moc baví. No a kde všude mě ještě lidi inspirovala a učila a, a tak dále, se dozvíte v rozšířené verzi této epizody na Forendors. Doors. My, my moc děkujeme, že si dneska s náma si přišla popovídat. A uh, možná řekni našim posluchačům, kde se s tebou teda můžou setkat osobně? Děkuji za pozvání. Se mnou se osobně můžete setkat uh, na PyCon US v Pittsburghu, kde budu mluvit v květnu. Teď potom budu v Itálii ve Florenci a v červnu budu uh, ve španělsku a pak samozřejmě se mnou se můžete potkat na Europa Itenu v Praze v červenci. Super, tak tam určitě třeba potkáme. Tak díky. Díky. No, tak ty jsi v rámci těch svých přednášení a inspirace se nějak ocitla v Namibii. Tak jsme tam měli v autě a na jednom před náma se objevil slon a on něm říkal, no, ale vy jste vlastně ani neměli jako přiletět sem jako bez víze, jako vy, ví, ví sem jsem jako přiletěla, nemáte vízum. Když teda já bych se chtěla zapojit tady do těch komunitních aktivit, jak s tím začít, co udělat jako první?